Tak my jsme se s Jarmilou seznámili na MBA. Já jsem tenkrát měl IT firmu, kterou jsem potom prodal, takže jsem přemýšlel, jakým způsobem dál nakládat s těma penězma a tam jsme se vlastně znova potkali, trochu jsme se bavili a mě v podstatě moc nevyhovovala taková ta standardní nabídka a to, co mi říkala Jarmila, tak mě celkem oslovilo a nakonec jsme se dohodli na spolupráci. Je úžasně inspirující mít kolem sebe schopné a pracovité lidi, kteří vybudovali z ničeho něco. Firmu, kterou potom zhodnotili a se ziskem prodali. A mým úkolem je pro ně nacházet zajímavé investiční příležitosti tak, aby získávali pravidelné měsíční příjmy, ochránili a rozmnožili svůj majetek a udrželi si svoji finanční nezávislost, ať se děje ve světě cokoliv. Mně to přineslo hlavně určitou svobodu, možnost i realizovat nějaké další projekty. Jedním z nich je právě tady Jam Club, který jsme založili spolu s kamarádem a kde se vlastně snažíme dát prostor lidem, kteří chtějí něco ukázat. Můj názor je, že celý ten finanční systém je na pokraji kolapsu a tudíž je potřeba nad tím přemýšlet trošku jinak, než jsou takový ty standardní postupy, který ty finanční poradci do nás tlačí. A to se mi právě to mě oslovilo, že Jarmila tohle je schopná.